Čau party, já vás vítám u nového videa. A já jsem se tady pustil do renovace těch GTIčkových lemů a řekl jsem si teda, že asi z toho udělám samostatný video. A prozradím vám, jak na renovaci, nebo jak já, spíš jak já to dělám teda, renovaci těch plastů a lemů. Když jsou takhle jako poškrábaný tady někde třeba. Tak jak to jako dělám s tím, je k tomu potřeba trošku víc věcí, samozřejmě kyteček, bez toho to nejde, bruska, potom něčím prostě ostrým, čím to budete jako odřezávat ten plast, aby tam nebyly ty, protože to kolikrát se to nevybrousí, takže nějakou takovouhle žiletku, potom brusnej papír, nějaké, já mám takovouhle houbičku, dál, co k tomu je potřeba, samozřejmě brusný papír je takovýhle. Další věc teda barva s takovouhle strukturou. Jestli to jde vidět, bumper paint se to jmenuje. Nějaký němectví, už ani nevím jak se to jmenuje, myslím, že to bylo bumper paint nebo něco takovýho, takže to jsem si nechal namíchat do sprayů, takhle z plechovky, to mám tady. Krásně, takže to mám v tom. A jenom to vždycky tak lehce popráším a ono to chytne takový krásný nádech, jako je třeba tady, a nebo potom tady. Protože já už jsem si samozřejmě rozdělal takhle tenhle ten GTIčkovej prostě podnárazník, takže to jsem si rozdělal, udělal celý ty Prahy a tohle to. Tak jsem si řekl, že vám ukážu teda jak na to. Já to nechám zase tady na timelapse takhle. A uvidíte jak na to, no. Teďko si to teda připravím, takže to pomalu, tady co prostě to je takhle blbý, tak to takhle moškrá, ono se to dělá blbě jednou rukou, kort levou. Takže to si takhle připravím, pořežu to, potom to lehce zbrousím a co bude potřeba, tady na tom zrovna žádný extra rejpance nejsou, tak to lehonce, fakt lehonce jenom zakytuju. A abych nenarušil tu strukturu a potom buď tiskátkem, takovým, který jsem si udělal vlastně z té tamní pistole, nevím, jestli ho budu používat, já mám vyrobený už pár kusů, tak tamnou pistoli normálně jsem dal tady jakoby na to, pak jsem to sloupnul a krásně mi to vytvořilo takový tiskátko té struktury, takže to, a nebo potom, co mi přišlo takový to, tak normálně takhle hrubým ručníkem jenom do toho kytu jenom takhle to jako tam obtisknout lehce, aby tam prostě nebyla rovná plocha úplně. Protože to by pak házelo takový ty jako prasátka, nebo jak bych to řekl. No. Takže se do toho pustíme, je to teda na prd práce, ale až to budu lakovat, tak hele, zainvestoval jsem normálně a koupil jsem si masku, teda už někteří jako profíci říkali, že tady mají být ještě ty, no, jako filtry na prach, ale to jako, to by bylo moc profesionální už, no, tak nevím, ale já si je koupím do budoucna, no, víš co, no jdeme makat. Takže já mám obroušeno, jakože zdrstěno, odmaštěno. Vyndal jsem si ty GTIčkový značky, s tím chystám takovou jako specialitku teda. Ale k tomu až potom, no. A tady jsem teda kitoval, takže to ještě zbrousím na honce. Snad to bude celé, no.
Takže po malých vrstvách nanáše tadyhle tu barvu. Tuhle tu teda kecám, je to tady vidět jakoby ta struktura toho plastu, takže to je docela jako fajn, dobře se s tím pracuje. Takže se do toho pustíme. Takže první vrstvu máme za sebou, ukážu, jak to vypadá. Myslím si, že to je hodně dobrý, tady prostě všechno vám pod tím vyleze, jo. Je to prostě jenom barva. Ale je to první vrstva, takže tou další a třetí, co dávám, tak tou se ledascos jako schová, což by mohlo přímo tohle z toho, ale třeba tohle, jak je tady velký, tak to už by se neschovalo. Takže má to krásnou černou barvu, ono pak až se to dá ještě tím oživovačem, tak to bude úplně něco jiného ještě. Takže to bude šajnovat pěkně, no já si myslím, že dobrý. Tady jsou lišty, takže to je taky hezký si myslím. Tady je lišta nad značku, takhle. No takže jako velká paráda. Tady jsou Prahy. Ty vypadají taky skoro jako nový, tady je už teda prach, ale myslím si, že jako vynikající. Až se dá opravdu ta třetí vrstva, tak to bude paráda. A to je asi všechno tady pro to video, takže nic těžkého to není, akorát je lepší to mít sundaný, než to tady jako hrotit. No, co víc, jako tady věci, jako fakt to vypadá dobře. Takhle na světle i vám to ukážu, ale tady třeba, jo, můžete vidět, jak je to lehonce to, že to svítí, takhle na světle to fakt svítí, jako takhle. Ale zase, jak je to pod tím, a ona, jak se dá ta druhá, třetí, tak ono se to jakoby sleje a bude to mít tu strukturu, takže se to schová. Prostě je to pokus omyl, nic těžkého to opravdu není, takže tohle to bylo jenom video pro vás, co byste si chtěli obnovit plasty na autě. Jde to samozřejmě horkou vzduškou. Ono to, ta horkovzduška jako nahřeje ten plast a ono jak to zlíná, nebo já nevím, jak bych to popsal, tak to jakoby zčerná, ta hmota, jakoby ten plast. Takže tím to jde udělat taky samozřejmě, ale tohle, aby to bylo všechno sjednocené, protože už to má nějaký roky, tak jako volím tadyhle ten způsob, vypadá to fakt jako nový. Takže nezapomeňte, sledujte danhanuš.cz, sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, na shopu máte plno nových věcí, připravuju nějaký rámečky tady, takže to tam je všechno a tady do Votexu třeba, jo, takhle, krásná práce, no, prostě bude tam toho plno, postupně přibývá, takže je na co se těšit. A teď už to ukončím, mějte se hezky, vidíme se příští týden, ahoj.